tak to bude třetí největší schodek státního rozpočtu v historii České republiky. Zkrátka během krize se budeme muset smířit s jistou mírou veřejného dluhu. To by byla katastrofa pro tento stát. Spravedlnost přenechávám Hospodinu, já jsem tady na přerozdělování. Víte, která tři ministerstva ukrojí nejvíce ze státního rozpočtu? Zajímá vás, jak jednotlivé resorty hospodařily za posledních 6 let? Odhadnete, kolik z vašich daní zaplatíte denně na ten či onen státní úřad? Naučte se s námi rozumět výdajům státu. Rozklikávací rozpočet. Přehledně. Rychle. A přesně. Zkontrolujte, kam míří vaše daně. A kam výdaje vašeho státu. Vše, co jste chtěli vědět o výdajích státu a neměli to kde zjistit.